vždycky je super si vlastně najít tu cestu, která tě takzvaně, já říkám, pustí. Hmm. Jo, což by tahle by třeba mohla být jedna z těch. Každý to potřebuje trošku jinak. Hmm. Ale jakmile ty vnímáš, že tě tam pustí, tam se vlastně zbavíš toho hodnocení a zároveň stejně ty budeš chodit po světě a budeš vědět, že to máš lepší, ale nebudeš to muset už ani sobě si to obhajovat, protože už budeš v té svobodě, že je to vlastně jedno. A zároveň to jedno nebude. Ty lidi to poznají. Vždycky to takhle je. Hmm. Potom mě mrzí, že lidi vlastně kupují věci, které nejsou s tou energií vytvořený. Takže vlastně tady potom vysvětlujeme, co to je ta čokoláda. No, no, a aby věděli, že když potom koupí čokoládu, která třeba, a to nemluvím jenom o naší čokoládě, je spoustu funkčních čokolád, které prostě v sobě mají ještě něco navíc. Za mě stejně s tím, s čím to jako děláš, víš, s čím to vyrábíš, když tu čokoládu prostě vyrábíš s tou radostí, tak je to na té chuti za mě poznat. To je jako když vařím doma. A baví mě to, víš, a vařím jídlo. Můžu potvrdit, no. Když moje přítelkyně dělá třeba buchty a dělá to s tím, přesně s tím pěkným, no. Tak to pak chutná úplně jinak. Jo, a to prostě je obrovský rozdíl. Jo, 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 jo. Přitom ty samé ingredience, ten samý postup, stejný, jo, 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 ale ta pozornost... Není to stejný. Přesně tak, není. Kdybych měl něco říct té čokoládě ještě, teda jako poslední slovo, co vlastně hodně prezentujeme a snažíme se vysvětlovat. A je nám jedno, to říkám to... Nedostali, vlastně, jako částečně, jo, ale je to plošně. Tak vlastně přes 90% světový jako produkce čokolády nemá nic společného s tím kakaem, s tím, s tou vlastně super potravinou, s tím semínkem. A protože se to alkalizuje, vlastně zrychluje se proces výroby a je to kakao většinou pěstovaný v Africe, kde se zotročuje asi 5 milionů lidí. Zatímco potom je přibližně do 10%, ani ne, výrobců, kteří to vyrábí takzvaně bean to bar, že vlastně celý tento semínko hodí do toho melanžéru, jak se tam mele, mezi těma mlínskýma kamenama, a vlastně zanecháš tam tou tradiční výrobou a tou dlouhodobostí té výroby, že se tam točí dlouho, tak tam zanecháš v podstatě většinu těch benefitů toho kakao. A to kakao má v sobě vitamíny, minerály, antioxidanty a vlastně vlastně ti navozuje i libý stavy, je tam fenyletylamin, což je hormon. Vždycky říkám, když jdete do supermarketu, nečekejte, že koupíte čokoládu, která není chemicky zpracovaná a vlastně je tam jenom ten prášek, protože kakový máslo, to bílý, je vlastně prodávaný do kosmetiky a farmacie. Takže vlastně to, co je vlastně v těch čokoládách mléčných a hořkých, je vlastně jenom prášek plus cukr. Tak nějaký kakaový máslo tam je zase. Kakaový máslo, ale minimum, ale totální minimum. A vlastně ty čokolády jsou vlastně jakoby suchý a přeslazený, takže vlastně často stavějí. A to kakaový máslo, který vlastně je to blahodárný, je třeba čípek do zadečku pro děti, který zprůchodňuje ty střeva, ale vykupuje to ta farmacie a kosmetika. No a vlastně potom ty čokolády, které jsou černý, tak jsou vlastně chemicky zpracovaný, před ten bop je hnědej. Takže jako klidně se podívejte na alkalizace čokolády obecně, ať to najdete kdekoliv, a bílá čokoláda, že je čokoláda, najdete o tom hodně článků a těch výrobců bean to bar je v Čechách možná kolem 20, ale těch jako top bean to bar výrobců je třeba 5. Takže hledejte a podle chuti a podle jako najděte toho svého.